Máš dřevečko, honem. Pojď, jo. Jo. Drž. Drž ho. Drž. Jo, bingo. Hop. Pojď, jdeme, pojď. Pojď. Nekousej to, pojď, jdeme s tím, pojď. Jo. Jdeme. Pojď, jdeme. Hop. Hop, jdeme, pojď. Bum, do stroma. Pojď, jdeme. Au. Pojď, jdeme. Ty mě s tím zabiješ. Běž. Tak, pojď. Neutíkej. Rity, pojď. Jdeme, pojď. Honem to vezmi, pojď. Jdeme. Au. Tam si to uklidil, pojď, jdeme. Hop. Hop, jdem, pojď. Co tam je?